Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kuciánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Pětiletý chlapec Kenon Hinant jezdil v polovině srpna tohoto roku ve městě Wilson v severní Karolíně na kole před svým domem. Z ničeho nic k němu přistoupil soused, 25-letý muž, který ještě den předtím večeřel s jeho otcem a pak s ním popíjel pivo před domem a chladnokrevně dítě popravil střelou do hlavy. Většina celostátních amerických médií, těch médií, která by jindy po něčem takovém i hned skočila a opakovala a rozebírala tento strašný smutný příběh dokola celé dny a možná i týdny, nyní celé dlouhé dny mlčela. Několik odborníků se shodlo na tom, že příčina mlčení řady médií byla jednoduchá. Tato story se jim nehodila do současného mustru, který propagují. Oběť, pětiletý chlapec, byl běloch a jeho vrah, donedávna pohodový soused černoch. Až po několika dnech, kdy se i přes urputné mlčení pokrokových médií začalo o případu v Americe hodně mluvit, se konečně objevily alespoň zmínky ve všech televizích i novinách. Jeden z komentátorů nahodil otázku, která vystihuje situaci v Americe možná lépe než stovka obsáhlých komentářů. Co se to pro Boha děje s Amerikou? Dokážete si vůbec představit, kdyby obětí nebylo pětileté bílé dítě, ale černé? A kdyby vrahem nebyl černoch, ale běloch? Kolik demonstrací bychom viděli, kolik vyrabovaných a vypálených obchodů, kolik zastřelených policistů? Je smutné, že si musíme začít těchto věcí všímat, ačkoliv doposud jsme je nepotřebovali. Mám na mysli tato rozdělování. Co se to nyní odehrává, co ospravedlňuje rasismus jen s obráceným znaménkem a proč mu tleskají nejvlivnější politici a největší média? Nejen o Americe, ale také o anglosaském světě a o světě vůbec si dnes budu povídat s historikem profesorem Martinem Kovářem. Jen připomenu, že je profesorem na katedře hospodářských dějin Vysoké školy ekonomické a je spoluautorem knih Kolaps a regenerace, civilizace a dějiny, povaha změny a tak dále a tak dále. Pane profesore, jsem ráda, že tě tady mám. A já jsem rád, že jsem tady, přeju pěkný den. Martine, ta otázka, kterou jsem tady položila, nemůže být vůbec jiná hned na začátku. Řekni mi, co se to pro Boha děje s Amerikou? Ono se neděje s Amerikou zase něco až tak překvapivého. Ten proces probíhá už delší dobu, možná druhé desetiletí. Teď nemluvím o černožských nepokojích, etc. To je věc, která je stará jako Amerika sama. Naposledy v téhle intenzitě se tím prošla na konci 60. let. Ale mám teď na mysli zdivočelost liberálních nebo progresivistických nebo, jak si ty řekla, pokrokových politických elit. Amerika vždycky byla hluboce rozdělená země, politicky, světonázorově, rasově, nejenom v těch zmiňovaných 60. letech, ale v 70. letech v době Nixonovy aféry Watergate, po nástupu Ronalda Reagana do Bílého domu, kdy ho liberální establishment především ze severovýchodu Ameriky nenáviděl na smrt. Totéž se opakovalo, když přišel do Bílého domu George Bush mladší. V té době se mimochodem zdálo, když skončilo Bushovo ve všech ohledech složité prezidentství, mimochodem myslím, že žádný prezident od Franka Roosevelta od velké hospodářské krize, snad kromě Johnsona, mám na mysli vietnamskou válku, nemusel čelit tak složitému vývoj a tak složité situaci jako George Bush mladší, k tomu se třeba ještě vrátíme, tak když po Bushově odchodu z Bílého domu vyhrál prezidentské volby Barack Obama, porazil Johna McCaina ve známém souboji a když pak o 4 roky porazil republikánského vyzývatele Mitta Romneyho, který byl ve všech ohledech kompetentní k tomu zastavovat post hlavy státu, tak se mluvilo a psalo o tom, že
Tohle byl poslední pokus republikánské strany vyhrát volby tak, jak je byla zvyklá vyhrávat, tedy apelem na bílé, heterosexuální, středostavovské voliče. A že už ty volby nikdy nevyhrajou, pokud úplně nezmění retoriku a nebudou se orientovat na minority rasové, případně jiné. A ejhle, co se nestalo, o další 4 roky později, aniž nějakým dramatickým způsobem zaměřil svoji pozornost na tyhle minority, Donald Trump volby vyhrál. A zděšení progresivních demokratických politiků a vůbec demokratického establishmentu bylo tak obrovské. Tím spíš mimochodem, že porazil, jak se psalo, nejkompetentnější kandidátku všech dob a nejlépe připravenou kandidátku všech dob, Hillary Clintonovou. Tak zděšení liberálů bylo tak obrovské, že se rozhodli, že tohle už se nesmí opakovat. 4 trumpovské roky utekly jako voda. Trump nespáchal, pokud o zahraniční politiku, žádný významný lapsus. Na domácí politické scéně se, myslím, o ten zmatek v Americe zasloužili obě strany rovným dílem. Teď máme předvolební kampaň. Ještě v lednu všechno nasvědčovalo tomu, že bude prezident bez problému znovu zvolen, protože ekonomika frčela na plné pecky, nebyl tu žádný problém. A pak přišel koronavirus a Black Lives Matter a tak dále. A najednou dostali demokrati do rukou argumenty, respektive dostali do rukou zbraně nebo dostali do rukou munici, kterou můžou prezidenta ostřelovat jinak, efektivněji než dřív. A ta atmosféra politická dneska ve Spojených státech je daná primárně, i když to tak nevypadá, tou hrozně zvláštní předvolební kampaní a tím, že se letos volí prezident. Pane profesore Martine Kováři, ty jsi na začátku řekl, že je Amerika a vždy byla nesmírně rozdělená, nejenom na 2 půlky, ale na mnohem více. Idealizovali jsme si ji tedy v našich představách, protože jsme měli pocit, že ten tavící kotlík funguje, že taková svoboda slova, taková svoboda projevu, taková svoboda médií není vlastně nikde jinde na světě jako právě tady v tomto kotlíku. No, Miloš Forman o tom věděl svoje, když stačil svého Larryho Flinta. To byly 2 otázky v jednom, to rozdělení a potom, jak je to s tou svobodou slova. Pokud o to rozdělení, pro posluchače je úplně jednoduchá věc. Naťukněte si do vyhledávače US presidential election a jenom rok a u každého vám, když vám vyjede ta stránka, tak u každého toho volebního roku vám vyjede taky mapka. A když se podíváte na ty mapky, republikáni jsou pro někoho možná překvapivě červení, demokrati jsou modří, tak skoro u všech těch voleb uvidíte 2 takové úzké modré proužky na východním a západním pobřeží Spojených států, pokud jde o to východní pobřeží, zejména na severovýchodě, a skoro celý ten vnitřek je vždycky červený. Jinými slovy, na pobřeží dneska už volí a na západním pobřeží zcela a na východním pobřeží, zejména na severu, na severovýchodě, volí demokraty a jinak většinu té Ameriky, drtivá většina té Ameriky bude červená, tam volí republikány. To je tradiční. Tohle překreslit ten volební model, tak říkajíc, je strašně těžké. To se v Americe, v Británii zase volby, to se strašně těžko tohle mění. Mimochodem v Británii se to povedlo Toryům v prosinci minulého roku, kdy Boris Johnson dokázal pro konzervativce zejména osobním nasazením a tím, že do těch volebních obvodů jezdil, dokázal urvat ty bašty labouristické v severní Anglii, kde třeba 60 let žádného konzervativce nikdy nezvolili, no ano. Takže když se podíváme zpátky, vracím se k Americe, na tyhle ty mapky, tak posluchači se můžou podívat sami, že to rozdělení je tradiční a standardní. To k Americe patří. Ale co není tradiční, je tam strašlivá míra osobní nenávisti a averze, která jde až za hrob, která se vlastně poprvé v takovéhle míře projevila právě na konci 60. let v souvislosti s Richardem Nixonem. To byl první z těch budoucích prezidentů, o kterém si ty aristokratická a intelektuální elity z Nové Anglie mysleli, že nikdy neměl mít nárok na to v Bílém domě být.
Potom se to týkalo Ronalda Reagana, mladého Busha, a teď se to tady týká Donalda Trumpa, čímž vůbec neříkám, že ti čtyři prezidenti jsou stejní, spolu jenom to, že byli všichni republikáni, ale a prezident od prezidenta se ta míra nenávisti vůči ním stupňuje. Nixona nenáviděli, Reagana snad nenáviděli ještě víc, dokonce řeknu o to víc, že vyhrál dvakrát, což teda Nixon taky, ale Reaganovo prezidentství neskončilo tou katastrofou Watergate. A Bush mladší, to bylo něco, zejména jeho druhé vítězství nad Johnem Kerrym. Tomu prvnímu oni ještě, tak říkajíc, jeho nepřátelé porozuměli. Protože říkali, to nám ukradl nejvyšší soud Spojených států, který, kam jmenovali 7 z 9 soudců do té doby republikanští prezidenty ty lidi, čili, tak tomu roku 2000 porozuměli, to nám ukradli. Ale když o 4 roky později Bush porazil ve volbách, proti kterým už nemohli říct ani slovo Johna Kerryho, tak to bylo smrtelné. Mimochodem strašně moc hezky, vůbec nejlíp to popsal můj oblíbený Philip Roth v knížce, která se jmenuje... Řekl bych, Duch odchází, snad je to ona, kde autorovo alter ego sleduje tu volební noc s dvojicí mladých pokrokových liberálních New Yorkčanů a popisuje to, jak oni nemůžou věřit tomu, co se dostalo. Říkají, jako, my vůbec přece tu Ameriku neznáme, co je to za lidi? A k tomu poslední poznámka. Já jsem byl v Americe mimo jiné na podzim 2016, na konci září, tedy těsně před prvním Trumpovým vítězstvím. A jeden kolega z Kolumbijské univerzity mi tam řekl větu, která je... To první není velké překvapení, to druhá, no poprvé mi řekl, já vůbec jsem nikdy v životě se nepotkal s někým, kdo volil Donalda Trumpa. Tomu rozumím, profesor na Kolumbii, může se mu stát, že nepotká nikoho, kdo by volil Donalda Trumpa. A on mi pak řekl, já jsem za svých 60 let nikdy vůbec nepoznal nikoho, nemluvil jsem nikdy s někým, kdo by volil republikány. A to musím říct, to dokonce i v New Yorku má teda určitou vypovídací hodnotu. Nikdy za 60 let tento ctihodný profesor nepotkal nikoho, nebo nemluvil s nikým, kdo by byl republikánskou stranu. Takhle je ta Amerika rozdělená. Trump je prezident, protože dokázal oslovit lidi, kteří nechodili k volbám. To jsou ti bílí, zapomenutí, nepříliš úspěšní muži a ženy ze západu a středozápadu, hlavně Spojených států amerických. Teď neříkám, že na ně opravdu myslel, ale dokázal je přesvědčit o tom, že se na ně na rozdíl od předchozích establishmentů nevykašle. Tohle celé je, a druhý důvod jeho vítězství, mimořádně precizní volební strategie, to znamená, nebudu plýtvat časem a energií v Kalifornii, kterou stejně nemohu vyhrát, a soustředím se na ty rozhodující státy a tam jezdím opakovaně. Konec konců Hillary Clintonová dostala 3 miliony hlasů víc skoro a nebylo to nic platné, protože byla v Kalifornii na předvolebních mítincích 8x. Úplně zbytečná strata času, úplně zbytečná strata energie. Kdyby byla 8x v Ohio, možná to dopadlo všechno jinak. Profesore Martine Kováři, ty se tváříš, že vlastně ti nic v té Americe, co se děje, příliš nepřekvapuje, protože se dají paralely vysledovat v minulosti, což ty jako historik víš velmi dobře. Ale je tedy něco v současné Americe jinak, než bylo dřív? Je něco momentálně třeba bezprecedentní? Jiné je asi to, zase v malé míře jsme to znali z konce 60. let, kdy zdivočelé květinové děti rozhodovali o tom, co se bude dít na univerzitách, vyhazovali své profesory a podobně. Ale to byla kratičká epizoda. Konec konců tehdy ještě někteří politikové byli dost odvážní na to, aby se s tím vypořádali. Ronald Reagan poslal do Berkeley Národní gardu a řekl, jestli máte ct krev, tak ať teče rovnou, protože appeasement je cesta do pekla. A byl drtivě znovu zvolen kalifornským guvernérem poté, po tom tvrdém policejním zásahu. Dneska už je to ale skoro norma. Ta autocenzura nastupuje nejenom na univerzitách, napříč Spojenými státy, ale taky ve sdělovacích prostředcích, v korporátech, ve firmách. Tohle je asi nejděsivější, to, že se Američani bojí mluvit.
o tom, jak ty věci cítí a jak je vidí. Čímž mimochodem se vracím ještě k té předchozí otázce, že tohle byla vždycky ta země, kde svoboda slova byla snad největší vůbec. Myslím, že dneska už to tak není a myslím, že v tomhle je ten největší rozdíl. Já jsem se dočetla, že v dalším nedávném průzkumu vyšlo najevo, ten průzkum dělala libertariánský institut Cato, a vyšlo najevo, že dokonce 2/3 Američanů se bojí na veřejnosti říkat svůj názor. Pohybuje se to mezi 71 až 76%. A jestli je vlastně pro mě na Americe něco nejnepřijatelnější, tak je to právě tohle, protože každý, kdo zažil minulý režim a pak třeba viděl ten vzpomínaný film Lid versus Larry Flint, tak musí mít nutně dojem, že se mu ta modla zhroutila. Myslíš si, že je ještě pořád dobré znamení, že to aspoň lidi přiznají do toho průzkumu, že už neříkají, co chtějí, že by toto mohlo poskytovat zadní vrátka, anebo je to celé už úplně špatně? Mě spíš na tom děsí to, že to přizná 71 až 76% lidí, takže jich je určitě nejméně 80%. To je první věc. Už to, že si lidi zvykli neříkat do průzkumu veřejného mínění pravdu, je zarážející. Já jsem mluvil nedávno s jedním českým diplomatem, akreditovaným ve Spojených státech. Bavili jsme se o předvolebních průzkumech a on říká, ale k tomu, jak to dneska ty stanice vydávají, tak si u toho Trumpa přičti tak 5, 7, 9%, protože část lidí dospěla k závěru, že nemá zapotřebí poslouchat, že jsou xenofobní, tupí, hloupí, omezení, nevzdělaní, jenom protože volí úřadujícího prezidenta, takže to prostě neřeknou. Myslím si, že to už není ta Amerika, ke které jsme každý, nebo skoro každý, nebo mnozí z nás nějakým způsobem vzlíželi. Potvrdil mi to bývalý velvyslanec ve Spojených státech, Kolář, bavili jsme se o tom s Cyrilem Hešlem, se Sašou Vondrou. To jsou všechno lidi, kteří Ameriku dobře znají. Není to už ta Amerika, která byla. A jestli se to někdy vrátí zpátky, na to si netroufám odpovědět. Ty jsi říkal, že lidé nepřiznají, že volí nebo sympatizují s úřadujícím prezidentem, protože jim nestojí za to poslouchat nějaké nálepky, ostrakizování, urážky. Ale já tady mám ještě jeden průzkum, ten vznikl v srpnu a podle něj si skoro polovina Američanů, přesně tedy 44%, myslí, že je naprosto v pořádku vyhodit ze zaměstnání někoho, kdo podporuje Donalda Trumpa. Tohle tady asi ještě také nebylo. To tady taky nebylo. Jednak protože takovéhle otázky asi nikdo nikdy voličům nebo respondentům nepokládal. To za prvé. Myslíš, že je to tím? Tady v Americe. Ne, že jedna věc, která je nová, je ta, že vůbec někdo takovou otázku položí. A 44% pro mě zase není překvapení, to odpovídá přibližně tomu, jak je ta Amerika rozdělená, 45 a pak je nějakých 5, 8, max 10% jako těch, kteří jsou snad nějak ovlivnitelní. Na to je nejlepší podívat se na CNN, na Fox News, nejlépe během jednoho večera. To, pokud posluchač umí anglicky, si to pustí, ale možná to bude patrné i z nonverbální komunikace a z těch obrázků. Kdybychom nevěděli, že jsou to zprávy z jedné země, tak bychom tomu nevěřili. Rozdělení české společnosti na kavárnu a hospodu nebo na Prahu a venkov je komicky mělké v porovnání s tím, jak je dneska rozdělena Amerika. Mimochodem, ale zase v té Americe to není nic specifického. Já jsem krátce před znovu zvolením Miloše Zemana byl na slavnostní společenské akci, kde byla většina přednostů pražských klinik. A myslím, že novináři by tyhle lidi automaticky řadili mezi takzvanou pražskou kavárnu. A přesto minimálně 2/3, možná 3/4 těch lidí byli voliči Miloše Zemana, jenom to nikomu nepovídali. Ty jsi se zmínil, že Amerika současná už není ta, ke které jsme vzhlíželi, už není ta, která by beze zbytku reprezentovala hodnoty a vlastně i toho světového policajta, kterého jsme v ní viděli. Co tato změna Ameriky bude znamenat pro svět?
To se uvidí 3. listopadu nebo 4. listopadu ráno. Buď Joe Biden, který teda mimochodem není žádný revolucionář. Já si myslím, že v zásadě ta progresivistická Amerika Joe Bidenem opovrhuje divně pomalu jako Donaldem Trumpem. To je všechno jiné, jenom ne teda revoluční liberál. Ten je srostlý s establishmentem, dokonce bych řekl z pohledu těch revolucionářů v uvozovkách s tím nejhorším možným establishmentem, s tím clintonovským establishmentem, tak je s nimi spojený pupeční šňůrou neoddělitelně. Ale přesto představuje určitý trend, mimo jiné, kdyby při jeho věku, to nechci předjímat, ale nemohl dostát svým prezidentským úkolům, tak myslím si, že jeho viceprezidentka by vysvětlila, jak se dělá revoluce. Když to přeženu. Oni ho nakonec nominovali a proto i ty volby vyhrál. Z prostého důvodu, protože jediný, kdo snad může dneska toho Trumpa porazit, jak to dopadne, uvidíme. Pokud je o Kamalu Harris, no, ona je taky víc establishment než revoluce, ale přece jenom je to žena, je to Afroameričanka, byť už jsme se taky dočetli, že v amerických novinách, že nedostatečně černá, podporuje přistěhovalectví, podporuje právní ochranu ilegálním imigrantům, staví se za právo žen na ukončení předčasné těhotenství, z toho by všem republikánům Bushem počínaje vstávali vlasy hrůzou na hlavě. Ale mimochodem, a to, že s těmihle názory ona je dneska střed demokratické strany, o té straně hodně vypovídá, máš pravdu, kdyby z nějakých důvodů zdravotních třeba nemohl Joe Biden dostát svým povinnostem, tak by to samozřejmě bylo prezidentství mnohem víc nalevo, jakkoliv ani ona není úplně radikál, bylo by to mnohem víc nalevo to prezidentství, než se dneska zdá. Mimochodem, o tom se vedly velké debaty, jestli Joe Biden udělal nebo neudělal chybu tou nominací. Jestli pro některé voliče ta představa, že vlastně volí skoro prezidentku, tohle se stalo Johnu McCainovi, když si vybral, ale musel, protože ta strana ho k tomu dotlačila, známou hokejovou mámu Sáru Palinovou tenkrát. Tohle není tak křiklavé, ale Harrisová není úplně super zkušená v té nejvyšší politice. Může se stát, je to 2 měsíce jsou strašně dlouhá, 2 a 4 měsíce jsou strašně dlouhá doba. Nedivil bych se, kdyby ty Trumpovy útoky z velké části ve finále kampaně šly na potenciální viceprezidentku Joe Bidena. Ale podívejme se teď na Ameriku jako takovou a přesto ještě stále ji srovnávejme s tím, jakou Ameriku jsme znali a jakou máme teď. Amerika se vždycky prala za své zájmy. A to za všech prezidentů, dokonce i těch, možná by se dalo říci, že zejména za těch, kteří tvrdili opak, že jde o svět a ne až tak o Ameriku. Dovolila si mnohonásobně více, než si dovolili jiné země. A my jsme si na to zvykli. Ale bylo v tom tak nějak logické, že bránila své velmocenské, obchodní, ekonomické zájmy. Ale nikdy se nezdálo, že by takto propadla ideologii jako teď. Je to takto? Je to správný postřeh pro historika? A nebo se to jenom zdá na základě těch aktuálních věcí, které se dějí? Ono ti republikáni měli nezřídka tendenci k izolacionismu. Málo kdo ví, že George Bush mladší šel do prezidentských voleb takřka s úplně izolacionistickým programem. Říkal, nebudeme se starat vůbec o svět, nepovedeme žádné války v zahraničí. Jak by to všechno dopadlo, nevíme, ale 11. září úplně změnil a nově definovalo Bushovo prezidentství, takže z něj byl nakonec ten největší intervencionista vůbec ze všech. Barack Obama mluvil o tom, jak všechny ty vojáky stahne a jak uzavře Guantánamo a jak to dá po Bushovi do pořádku. A když končil po 8 letech v Bílém domě, bylo v zahraničí víc amerických vojáků, než na počátku jeho prezidentství. Donald Trump taky měl spoustu řečí o tom, jak všechny ty vojáky bude stahovat a tak dál. Popravdě řečeno, než by s tím nezačal, ale je to mnohem náročnější, než se zdá. Takže ta Amerika je pořád ještě to není izolacionistická Amerika,
Byť si teda myslím, že pokud by Donald Trump vyhrál znovu prezidentské volby a měl před sebou ještě najednou 4 a čtvrt roku, tak že by mnohem víc začalo naplňovat to America First, dbát ještě otevřeněji, úplně nezakrytě na americké zájmy. Mě fascinovalo svým způsobem to, jakým způsobem svět komentoval ten jeho první inaugurační projev, a to je ten jeho důraz na Ameriku. A vzpomněl jsem si na poslední návštěvu George Bushe v Evropě. S Bushem létal obrovský tým lidí, to bylo 800 lidí, to bylo skoro úplně šílené. A tehdy české servery a české noviny psaly, že Bush ničím nepřekvapil, protože se bil za americké zájmy. A já si říkal, jako, za jaké zájmy by se asi tak měl být americký prezident? Třeba za švédské, nebo jako za finské, nebo za singapurské? To je absurdní. Je to první světová mocnost, to se nám může líbit nebo nemusí, ale všichni američtí prezidenti dbali primárně a výhradně na americké zájmy. Jen to někteří říkali otevřeně, někteří to nějak skrývali. A Donald Trump, věrný svému bulučímu stylu a své razanci a tomu, jak se s těmi věcmi nemaže, to prostě řekl rovnou. Ale žádné překvapení to není. On za 4 roky v zahraniční politice neudělal nic nestandardního, dokonce foreign affairs, což je středový nebo maličko středolevý prestižní časopis věnovaný americké zahraniční politice. Tam dokonce vychází, některé články jsou kritické, taky tam vychází články, které říkají, je to tradiční zahraniční politika. A vyberte si. A co si tedy myslíš o té postupující ideologizaci Spojených států? Protože v některých punktech ty národní zájmy poškozuje. Určitě ano. První prezident ideolog byl George Bush mladší, to je zase potřeba říct. George Bush byl, snad žádný americký prezident v tomto ohledu nestělesňoval Ameriku tak jako on. Protože my máme v Čechách a obecně v Evropě často pocit, že ty Americe rozumíme, že ji známe, a máme pocit, že oni jsou úplně idioti, kteří nic nevědí o Evropě. Skutečnost je taková, že my toho o té Americe víme stejně málo jako oni o nás. Několik mých testů mezi vysokoškolskými studenty stačí slepou mapu a zeptat se studentů, kde je stát Washington, a je vymalováno. A přehled českých studentů o jednotlivých státech Unie není lepší, než mají Američani o evropských státech. Oni, když mají Německo umístit ti američtí studenti na slepou mapu v Evropě, tak to by se Němci divili, kde všude ho najdou. Opačně to platí taky. K tomu Bushovi, proč o tom mluvím? On byl to, protože americká politika a americká zahraniční politika, v jeho případě úplně skvělé, je zvláštní, pro mnoho lidí obtížně pochopitelná směsice jakože zvláštního mesiářského komplexu, tedy a zároveň je nesmírně pragmatická tím, jakými kroky chce tu ideologii prosazovat. Už byl v tomhletom opaku stělesnění tady toho. Trump není zdaleka tak sofistikovaný, proto to, o čem ty jsi mluvila, ta ideologie z toho křičí ještě daleko víc než v případě George Bushe. Je to otázka ne Donalda Trumpa posledních 15 let. Partnery i odpůrce Ameriky to popuzuje, v případě Donalda Trumpa zvlášť, protože to prostě hodně bije do očí. Jaký druh ideologie teď máš v případě Donalda Trumpa na mysli? Důraz na kšeft, na biznis. To je pro zemi asi naprosto relevantní požadavek. A potom ten politický konzervatismus, který se projevuje ve vztahu k přerušení těhotenství, bavíme se o domácích záležitostech, o pohledu na rasové záležitosti, na rasové otázky a tak dále. Když jsem vzpomínala určitou ideologii, která teď ovlivňuje Ameriku, jaký druh ideologie se ti zdá pro tuto zemi nebezpečný, opravdu nebezpečný? Protože určitý druh ideologie, jak si teď řekl, představuje Donald Trump, a pak jsou tady jiné ideologie, kterou představují především tedy stoupenci demokratů, ale vidíme ten
vítězný pochod ultralevice americkými univerzitami, vidíme Black Lives Matter a tak dále. To jsou rovněž ideologie. Řekni mi, co si myslíš, že je pro Ameriku teď opravdové nebezpečí? Já mám za to, že nejnebezpečnější je to, co jsi zmínila, a to je to naprosté ovládnutí intelektuálních institucí a organizací radikálně levicovou, progresivistickou, radikálními progresivisty levicovými. Mm-hmm. Protože to, jak se proměnily univerzity, jak se proměnily redakce velkých médií, ať už tištěných, nebo vizuál televize, nebo servery jednotlivé, tak to ovlivňuje mladou generaci bezprecedentním způsobem. A myslím si, že pokud na těch tradičně nejlepších amerických univerzitách, což jsou zároveň taky nejlepší světové univerzity, přestane být, a už jsme tomu velmi blízko, přestane být možná svobodná výměna názorů, tak se to dřív či později nemůže neprojevit na kvalitě těch univerzit. A jeden z důvodů, proč Amerika je první světová velmoc, je, že má nejlepší univerzity na světě, že pokud jde o to špičkové vzdělání, tak to nejlepší vzdělání je pořád bezkonkurenčně ve Spojených státech amerických. Ale nemusí to trvat věčně. Tohle je smrtelné. Neil Ferguson, známý britský pravicový historik, konzervativní historik, po několika letech působení na amerických univerzitách řekl, nemám to zapotřebí. A pracuje dneska pro soukromý think tank, primárně píše si knížky, nemám to zapotřebí. Aby mě, teď to budu neřeknu toho slovy, aby mě 20letí smradi kádrovali, co si mám myslet a co smím říkat. Pane profesore Martine Kováři, ty to říkáš, jakože to hrozí, ale myslím si, že právě v univerzitách třeba na západním pobřeží, tam už pokrokoví studenti, a teď doufám posluchač slyší ty uvozovky ve slově pokrokoví, vyhánějí profesory. Už to tak velké části je. Nejdříve je označí za konzervativní a pak se s nimi prostě univerzita rozloučí. Nevím, jestli tím už utrpěla kvalita výuky, ale mnoho lidí, kteří žijí... V humanitních vědách po mém soudu nepochybně. Mm-hmm. Mnozí lidé, kteří žijí ve Spojených státech, bavili jsme se o tom třeba s kolegou novinářem Dušanem Neumannem, ale od mnoha dalších slýchám, že na tu či onu univerzitu by svého potomka už nedali, protože by se museli rozpomenout na to, jako když se u nás dříve studoval v UML. Já už bych ho neposlal na žádnou americkou univerzitu. Až tak? Na žádnou americkou univerzitu humanitního směru. Žádný obor humanitní, který by se stalo ve Spojených státech, ani v Británii už bych dneska svého syna neposlal. No tak tahle odpověď tedy zazvonila. Proč se to děje? Myslíš si, že je to pokus? A teď budeme opravdu konkrétní. Je to pokus o další ultralevicovou revoluci? Nepochybně. Levičáci zjistili, že ohánět se do nekonečna Leninem, Stalinem, Dzeržinským, že to nejde, není to cool, není to sexy, tak to zkusili s Marxem, říkali, ta ideologie je v zásadě v pořádku, pečlivě rozdělují na mladého Marxa, zralého Marxe, a jenom lidské chyby způsobily, že se to nepovedlo. Ale když jim potom někdo v diskusi řekne, tak se podívejte na dílo, které napsal Marx někdy na rozhraní mezi mladým a zralým Marxem, bylo mu 30 let, to je manifest komunistické strany, tak tam je všechno, tam je diktatura proletariátu, násilné převzetí moci, likvidace vykořisťovatelských tříd, tak on ani ten Marx nakonec není úplně jako cool, pokud se chtějí tvářit jako demokrati, a to oni chtějí, no, takže vyrazili, takže to jsou ty izmy svoje síly s hnutím na ochranu klimatu, protože to zní větší části veřejnosti mnohem seriózněji, za ženská práva a za spoustu různých dalších práv nejrůznějších menšin, ale když jdeme k jádru věci, tak je to pořád ta stará levice, která tu vždycky byla.
Jenom se tváří, že je trochu jiná, že je moderní, že je klimatologická, genderistická, rasová, já nevím už jaká, ale odřízneme-li to opaku, půjde až na dřeň, tak je to pořád ta stará dobrá levice se vším tím, co k ní patří. Marxisté ve vedení Black Lives Matter se svým marxismem naprosto netají. Extremisté z Antify se netají zase tím, že opravdu touží po revoluci. Víme, jak ta situace vře nejenom v Americe, ale víme, jak na to reaguje Evropa a svět. Je z tohoto stavu ještě nerevoluční cesta ven? Já se snažím být takovým jako opatrným optimistou a volby, výsledky, to se vždycky nepozná ve volbách. A já si ani v náznaku, aby mi nebylo špatně rozuměno, neidealizuju Donalda Trumpa. Vůbec. Myslím si o něm své, ale to, že před 4 lety navzdory tomuhle tlaku, navzdory tehdy ještě nepřízně republikánské strany, všech špiček, tehdejších špiček republikánské strany. Dneska ten antitrumpovský postoj už vydržel jenom několika jednotlivcům. Nejmocnější rodině Bushů, Mittu Romneymu a tak dál. Porazil všechna velká média, porazil nejmocnější politický klan ve Spojených státech, to je Clinton klan. To, že pořád ještě i v téhle situaci jsou lidi jako Donald Trump, nebo jako je Boris Johnson ve Velké Británii, schopni vyhrát, nebo drtivě vyhrát, jako je rakouský kancléř Sebastian Kurz třeba, tak to mi říká, že velká část toho elektorátu má proti tomuhle protilátky a skoro, neřeknu to jinak, přál bych si věřit tomu, že čím agresivnější ten levicový progresivismus bude, tak tím větší na jedné straně podporu, ale taky odpor bude vyvolávat. Takže bych vůbec nevylučoval, mimochodem proto je to dneska v Americe ty volby tak na hraně, protože ti progresivisti vědí, když to prohrajou znovu, tak je po nich. No, dalších 4 a čtvrt roku v Bílém domě dá Trumpovi možnost formovat tu tedy Trumpovi a republikánům, to není jenom Trump, to je taky Mike Pence, velmi, jeho velmi konzervativní viceprezident a spousta dalších lidí. Tak jestli to lze ještě zastavit, já myslím, že to lze zastavit a že některé volby nedávno a v budoucnu byly z toho mnoho klíčové. V Evropě, po mém soudu třeba, byly klíčové britské volby v prosinci loňského roku naprosto. Kdyby to vyhrál zastydlý marxista Jeremy Corbyn, tak to teda jako bůh z Británie, opravdu. Nedopadlo to. Teď uvidíme, jak to dopadne 3. listopadu. Martine, je to správný postřeh, že se tvůj vztah k Donaldu Trumpovi za ty 4 roky poněkud vyvinul? Nebo možná i trochu proměnil? Já nevím, jak bych volil před 4 lety ve Spojených státech, kdyby byl Američan, ale jeden můj kamarád, který je pochází z demokratické rodiny ve politickém slova smyslu, jeho rodina po generace vždycky byla jenom demokraty, tak jsme se bavili před 4 lety o volbách a on mi říkal, budeš volit Hillary? A on říkal, ne. Říkám, cože? A on říkal, no, já samozřejmě nebudu volit Donalda Trumpa, říkal, ale já jí to prostě nedokážu dát. My, kdo známe historii Clinton Clan, taky to nemůžeme, nikdy jí to nemůžeme dát. Kromě toho, že jak oni mají to krásné artificial monster, říkali, umělý monstrum. No a dneska mi tehle ten bývalý demokrat říká, že ta jeho strana se tak proměnila, že nemůže vyloučit, že to dneska dá Donaldu Trumpovi. To se v českých médiích nedočteme, tady to referování je skoro jednostranné. No já bych určitě nevolil Joe Bidena, byť teda, teď budu osobní, byť mi zdaleka jako nevadí tolik jako Hillary Clinton. Biden je, opakuju to znova, stělesnění fakt establishmentu se všem, co k tomu patří. Takže určitě bych nevolil Bidena, právě protože mám pocit, že je jenom nástroj v rukou té části demokratické strany, která ještě není u moci.
Nevím, jestli si úplně ten skoro pár dní po volbách mu bude 78 let. A mimochodem Trump je jenom o 3 roky mladší, ale vypadá, působí mnohem vitálněji. Nevím, jestli si vůbec Biden uvědomuje, jak obrovskému tlaku bude čelit poté, až se prezidentem stane, pokud se jim stane. Tedy, aby tu stranu, aby tu zemi vedli jinak, než tím establišťáckým způsobem, o kterém se tady bavíme. Takže určitě bych nevolil Bidena, ne kvůli němu samotnému, a hlavně kvůli té straně, která je za ním, kvůli té levé části té strany. A čím déle tu kampaň sleduju, tak mám takový pocit, že nakonec ve finále bych to dal Donaldu Trumpovi. Děkuji za upřímnost. Pane profesore Martine Kováři, já moc děkuji za zhodnocení této celé geopolitické celosvětové situace očima historika. Díky za to. A já děkuji za pozvání. Pěkný den. Milí posluchači, jsme moc rádi, že nás posloucháte. Na našich webových stránkách najdete všechny doposud odvysílané díly, jejich přepisy, ale také autorské glosy a komentáře. Pořad Kupředu do minulosti ale můžete poslouchat také na Facebooku či YouTube. Zároveň vám děkujeme za vaši finanční podporu. A vy, kdo ji zvažujete, tak číslo účtu najdete na našich webových stránkách. Martina Kuciánová a Ladislav Henek se na vás těší příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.